Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Phasmophobia. Jdeme se bát, skrotíme duchy, nebo duchové skrotí nás. To uvidíte ve videjku. Každopádně doufám, že počulujete a že si to užijete. Enjoy! Bude mi 15 za pár měsíců, no jistě. Nechceš, abych zahrál Fortnite? Oba dva jsme od tebe starší. Chudák furt na pozadí zvrací. Hele, já to řeknu k Fortniteu takto. Od té doby, co přidali druhý mod, kde... Mně je 24. Počkej, co? Fortnite od té doby, kdy přidali ten druhý mod, kde není to stavění. Jo, tak se to dá hrát. Tak už se to dá hrát, no. Investigation, toto, foťák. Tak já zase vezmu Crucifixer, knihu a baterii. Teď neumřu. Ne, ne. Já někdy pro psíbary. To jsi nevěděl. Co jsi nevěděl? Já jsem starší než slečna. Já nevím o jok. Jenom? Počkej, co? Jako? Ještě jednou, prosím. Nic. Ruch máme. Koho máte? Kost, kámo, doslova stehenní kost. To je páteř. Víte, jak se řekne latinsky páteř? To je columna vertebralis. Práško, tady je pořádná columna vertebralis a ještě od krve je čerstvá. Je nějaký ten investigativní detektiv. Vyfojte mi to. To jsem prdele. Teď jsem se nelekla, ale... Oh. Kdyby tam byl důležitý, asi lekla. Já se musím zapnout na... Na pořád, no moment. Tak. Na něco šáhl, na nějaký dveře. Tak. Proč mi je to sluchátko, co jsi s tím udělala? To je to. Já? Říkala jsi, že těli obě, ne? Než mi to podávala. No, ale pak... Nesvít. Modro, zdravíčko. Místečko na fazmičku. Dneska plno. Že jeli obě. Dneska aktuálně plno, ale fazmička se bude hrát teďka nějakou dobu, nejspíš každý večer. Takže určitě se místo naskytne. Čověče, orb nevidí. Ale neviděl jsem ani otisky, až šahalo to na dveře. Ideálka jít a zapnout pojistky, by the way. Jsou zapnuté. Jo. Uh-huh. Tak si zapněte světlo, že je to zbytečně sanitu. Je, hele. Já vím. Straší, kde? Duch. Kde? Na chodbě už zmizl. Hajzlo. Běžel jsem s foťákem. Dobrý. Jo. Are you here? Give us a sign. Are you here? Hold that. Where are you? Give us a sign. Are you here? Here? Dole, děkuji za subika. 20 série, 29. celkem biáč. French? Přesně. French, vole, velký hype, koulovi. 20 v řadě, 29 celkem. Touch the door, move the door, fuck me. Where are you? How old are you? To poslední ti splní určitě. Ujebe s tebou. Where are you? How old are you? How many age do you have? Very good English. Are you here? Where are you? How old are you? Tady tohle ta místnost. Otevírali dveře sami. Tady tohle ta. Dveře od Kumbalu. Nejsou vidět otisky. Čekáte, že už nemám pivo? Můžete se schovat na záchodě? Interakce. Jako ono je blbý, že otisky zatím škrtnu. Nevím, proč to dává jako majoritní. Co máme? Nemáme nic. Teďkom jsem se posral. Ne, ty. Co tam?
Otisky ale to děkuji. Neukazuje, ale... To gifted saba. No, za čo pípa. Dozvol za skrině. Chceš volače? Ne, ty skrině otvírám já, abych si udělal unikovou cestu. Bry. Jeden foťák, jeden foťák minus. Píše. To píše, kdo? Super. Co nám čo? Něco na ICQ? Nafotil jsem čtyři kroky. Jo, píše či nepíše? Nevím. Máme stopy v solid. Já vím. Stopy v solid. Ne. Už tak. Do prdele! Alexis, jsem rád. Burnok. Když zrovna nemám ty zmrdé foťák. Ne, to on se objev... Ne, v pohodě. Že se giftnul sama. Procházkář se ukázal přímo přede mnou do ksichtu Santa. Normálně šedý vous, bílý hajzl. Co pak? Co se nekáš? Ne, zrovna jsem neměl foťák, takže mě napružil. Proč nejsi vevnitř? Já jsem si dal něco, není svatocky? A já jsem si otevřel skříň, že se tam schovám a ta skříň tam se nedá schovat, tyve, to je takovej jebait. Ne, v každý nedá. Proto jsem říkal, že se musíš první podívat, kde to půjde. Já hledám, ale tady se nedá schovat nikde, ty vole. Je to nightmare. Já jdu na Jägra, no, tak to ti zavidím. Dole se dá, v garáži se dá schovat. Nic, já se budu zdržovat poblíž tady tamhle z té místnosti. Koťka. Procházka se chlap, no. Právě, počkej, co tady máme ještě? Senzor pohybu, a. 10 lidí koukáš správně. Senzor pohybu. Můžeš se schovat do dětské skříně? Můžeš to zkusit. Kde mám hodit krucifixer? Do izby, tam kde je. Takže daj tu noh pra dvera. Alebo do tej izby, to je úplně 2-5. Obi. Bum. Je tam. Okay. Tak, já mám knihu a dám jí sem. Počkej, F-kem, že? Jo. Press F, pay to respect. Slyšel jsem to dýchnutí. Mhm. Radíko, kdo zapustil? Duch. Odfotené. A je v tej prvej miestnosti úplne, na pri okne. Který v tý levy? Jo. Isto. Utočí nebo co dělá? Nedělá nic. Kurva. Máme nějaký prokletý předmět? Ano, dole kruh. Pentagram. Nesměj se. 10 lidí koukám, no. 10 lidí ale na Twitchi, jako YouTube má stabilně 0. Protože já jsem to vůbec zkoušel. Ze začátku tam byli 3 lidi, ale to byli jenom lidi, co to dělali. To je těžší než na Twitchi. Právě naopak jsem slyšel. Ale se to říká, no, že je tam víc lidí než na Twitchi. Ale nemáme absolutně žádný důkaz, kromě toho, že to docela šáje, ale chodí. Takže já zatím typuju Onyho. Onyho? Zatím jo. No. A, prošel, máme vydetekovanýho, takže ještě smagnout. To zkusím. Debil nám rozbil obrazovku. Dívejte se na to, jdu smagnout místnost, jo, ať víme, kde je. Takže jo, smaglo ho to teď? Ne. Takže v této. A teď? Už ho smaglo? Ne. Ne? Ty vole, takže ani v jedné? Are you sure? Are you sure about that? Ne, tam jdu já. Tak? Pojď těž. No to bylo strašení, jo. To muselo být strašení, jinak by byli... Oba by byli mrtví. Oba... Já jsou seknuté. Pojď. Kde je? Ty dveře jsou seknuté už.
Oni nešli zavřít, to rozbil oho. Teď to zmizelo, je smagnutý. Ano. Ano, ano. Je v té modré místnosti. Dobré, v půj místnosti. To přijelo, ano. Takže tam nechodí, hej? Are you here? Are you close? On? Can you speak? Can you talk? Are you here? Can you speak? Mluví. Spirit box. He speaks. It has spoken. Takže spirit. Je close. Takže spirit box, ony to není. Dobrý, mluví. Hoši, doufejte, že to není Deogen, tomu se neschováte. Hezký. Já mám teď volné dva sloty, můžu něco zebrat, čím pomohu? No. Třeba to na zvolení talíř. To tam kamery? Měli by, ta, kamera, měli by tam být, no. Tam kde je? Jsi venku? Ne. Jo. No. Prelorde, zdravíčko. Čau. Co můžu zjít? Já vezmu tohle stať už teď cokoliv. Teď jsou všichni venku. Mám 0,000. Mě prvně zajímá docky, jsem to tam byl. Nebo můžeš se chvilku podívat. Parabolický mikrofon. Ano. Mám mikrolabilní parafon. Je tady frýz, je tady frýz. Jo? Ne, jako termometr jsem chtěl. Já to tam půjdu změřit. Ok, ok. Jako já jsem tam naměřil 0,2. 0,2? Jo, jo, jsou tam. Bylo jich tady víc, ale je na nich napsáno 0,0. To není knížka. To je brávek. Nějaká fotka. Někdo jsem měl fotku. To je jedna knížka. Na mikrometrážním parafonu. Teplota o, nic. 0,007. 0,007. 2,7, 2,7. Na tom. To jsou kroky, to nic. Tím uslyšet můžeš toho ducha, ale člověče, ta teplota asi nebude. To je hodně vysoko. Mám pocit, že jsem ho zahlídl, ale nevím. Ano, v skutku hezké, ty prvních pár lidí, co využívá tento emote. Mám pocit, že jsem ho tam zahlídl, ale ne, to zahodit tento mikrolabilní mikrofon, neboť dostal svému jménu a je k ničemu. Zkusím. Ty jsi říkal, že ve sklepě byl hexagon, že? Ano. Jdu ho vyfotit. Hex. Můžu ho zapálit? Ne. Svíčku si vem. In nomine Patris et Filius et Spiritus Sancti, amen. Zapálení je to takové. Ale dníve byl? Kdo, co? Ale ducha? Neviděl jsem. Nádherný. Orb jsem právě že neviděl. A neviděl jsem ani orb, ani doc. Nepíše, není phrasing, není MFko. Zapalit ho může, ale asi bys do toho baráku už nešel. Jako já ho klidně... Hele, asi takhle. Mám v ruce toto. Klidně to zapálím, vyfotím ducha. Ale co ten zbytek okupantů baráku? Kolik mám fotek ve foťáku? 4, to je přesně. Jeden ducha, 3 metrovali. Hoši, pojďte domů. Pojďte do baráku. Počalo to pípat. Já se vezmu vykuřovat do sebou, pro jistotu. Jdem to zapálit a jdem do prdele, ne? Přestalo to pípat. Nevím, co to může být. Nedělá to absolutně nic. Jenom promluvil do spirit boxu. Tak to typu. Takže to může být, no, hodně. Mimík! Dvojčata to budou. Noc.
Jsou tam docky? Ano, ano, takže v raid, no v raid a zkontrolovat ho, ne? V raid a vyhoď, podívej se do fotek, jsou tam vyfocené kroky třikrát, takže v raid to být nemůže. V raid je MF5, takže to být nemůže, dobrý. Teploto pod budou mrazov, to je může být? Phantom, psaní, freezing ne, orb ano. Takže jo, buď to bude Yokai, Deogen, anebo Phantom. Phantoma, ten by měl... Můžu zjistit. Jo, já zapálím pentagram a když ho vyfotím, tak by měl zmizet. Tak já ho můžem fotit. A pokud zmizí, tak je to Phantom. Pokud nezmizí a je to Deogen, tak to je to v prdeli, protože před Deogenem se neschováš absolutně nikde, on tě najde všude. Tomu musíš utíkat a zasmičkovat ho. No a jestli je to Yokai... Tak v případě tam půjdeme všichni a... Všichni jedno z nás. Ne, počkej. Jsem si přihlásil dobrovolně. Nesmíš umřít, jo? Teďkom to musím přežít. My jsme se točit s Droboxem vsadili, že buď do 5 minut umřeš nebo ne. Do sekundy. Zmizol. Je to Phantom. Zas zmizol. OK, mám dvě fotky. Je to Phantom podle mě. Kroky. Počel kolem mě. Někdo utočí. Duch 3. On jde na mě! Ty jsi ještě v baráku? Co tam děláš? Já jsem ve skříni. Ne! Tak Phantom by tě tam najít neměl. No, tak je to ten druhej. Ani se mi snaží otevřít ty dveře. Drž si je. Deogen to není. Deogen by tě už zabil. Tak je to Yoga. Je to Phantom, lebo už jsem vysvětil. Vypni, držte ho mi. Osvodil jsem ducha za 3 hvězdy a zmizol vtedy. No. Můžu odejít? Jo. Takže. Tam to tělej druhý. No to žije, ale kdyby to byl Deogen, tak u Deogena se neschováš nikde, i když jsi hajdnutý, tak on tě prostě najde, on tě vidí absolutně všude, to je jediný duch, který je naprostý zmrt a předtím musíš celou dobu utíkat, jo, takže prostě Yokai nebo Phantom, takže zmizel Phantom. Tak. Že to byl duch kouzelný, tak zmizel, děti. Takže je. Tak jdem. Poda? Že bych cípní náhodou přišel jsem. Čuchej, smagi. Děkuju, zhul mě, potřebuju to po stalo se. Dní. Ty kráso. Ale dobrý, instinkt mě zavedl do skříně a přišel jsem to. A já tam zapomněl, že mám dvě ty dveře, ne? Tak já jsem zmrznutý v té skříně a najednou se to začne otvírat. Ty vole. No proto jsem říkal, drž je. Dívej, tři levely pecka. Každopádně dámy a pánové, tady to aktuálně zapíšu, doufám, že se vám video s vás mi líbilo a na viděnou u dalšího videa.